Zdraví vás, Maldorů, dalšího pokračování Avatara. V předešlém díle jsme se vypořádali s RDAčkem a dostali jsme se víceméně do bodu, kdy nám pomohl klan Aranae při takovým menším přepadeníčku našeho jednoho tábora. A my se teďka vlastně vydáváme do jejich domovského stromu, který je kousíček od nás. Já už jsem si teda sem doběhl. Momentálně zde musíme někoho najít. Podívej se, pravý Sarentu už na nás volají. OK. To je teda pořádnej strom. Before. What clan are you? They look odd. Atua invited me here to see her father. What's that on your face? It is the mark of the Sarentu. And yet the Sarentu we once knew did not defy Ewa with scraps from the sky people. It's all I know. They stole us when we were children. They have stolen many things. You were gone a long time. And you are young. Has your spirit been molded by the Sky People? Or do you remember the ways of your clan? Shoo! Put that away! Sharp eyes. A Sarentu's gaze. But yours is heavy. Let Home Tree be a refuge from your burdens. We will put some color in your cheeks. Or in your clothes at the very least. You will pick up the threads of your people here. Oh. How I miss their stories. They loved our silk harvest. The sweet smell of Daimayaundu. Gutnut, let me take the Sarentu. The poor child knows nothing of our ways. Go. We will speak more when you are settled. I really must speak more with Atua's father about the resistance. Later, my Yaudu. Here's our Uluk Ektan, our clan's leader. Let us clean you up a bit first. You would frighten the hide off an Angsik looking like that. Besides, I would not mention those sky people if I were you. They are nothing but trouble, and Katnat does not like trouble. Let me show you off a bit instead, Will you allow me that? It has been an age since we had Sarentu around here. Your people certainly made life more interesting. One time, they told us a tale about the rare mating rituals of the giant Zakru. Apparently, it can take days. Jo, a to i rajcuje. Our great tree has many stories, lived many lives, hosted your ancestors as our guest before you. And there was not one Sarentu who could resist how our dyes dance. Come, see my weavers. Koranu, my dear, let us see your latest gorgeous silk. Is it not? Not as sturdy as it once was, not since the Kinglor flowers closed. But still, you will not find better. Stronger than Zakru, well, I promise you that. And you know how the Zezwa love to brag. Koranu is quite the weaver. She will help you out. Anything you need. Yes, please take my mind off this. I've been working on it for hours and... it's still not quite where I want it. You see, now is the time for beauty, for art. Speaking of which... her mother simply cannot take a joke.
decided to grace me with your presence, have you? And with a Sarentu, no less. Exciting, is it not? Another lost soul for you to guide over the rocky ravines of life. Betterment awaits, Sarentu. Ah, still cross, I see. If you are smart, you will not let this one fill your head with silk and dye. The heart of the Aranahe is taste. Relun is a prickly one, but he is the very best cook. He knows it too. And here, my dear friend, Kitangi. Nafika, taking the Sarentu under your wing already? A necessity, I should think. Look at these clothes. Pitiful. Rough and prickly like a hermit bud. You lack the grace of your ancestors. They knew how to dress. Rough and prickly is what I'm used to. Well, now you will shine brightly. Rival the rainforest with our colors, my Hontu. Our silk will serve you well. Strengthened with storm beast hide, it will stop you from getting chewed up out there. Or at least, you will be hard to swallow. Sternbeast? Can this child track? I've done okay so far. Okay? What do we think of okay? Do you thrive on okay, child? Or do you only survive? Itu is on a hunt. I'm sure he will make a fine guide. Indeed, if you can find him. There is a hunting camp near the water. Itu will be there. But do not upset his hunt. He will not thank you for that. Go on, my Hontu. A respectful hunt will show Katnat. You remember the ways of the people. Oh, there is no need to rush yourself, child. Go now if you want, but stay and enjoy our beautiful silk harvest if you need a little rest. No Aranahe would begrudge you that. Not lost, are you, dear? Vida, vida, přízení klanů, získali jsme nějakou postroj a td. Záznam 19x. Kultura Kinglorů, nový úkol požehnání Eivy, ale no tak, na mě si tady net procvičuj svůj luk. Svoji střelbu. Takže, tady máme nově přízeň klanů, to se nám takhle plní. Jsou tady v podstatě ukazatele 1, 2, 3, 4 a 5 dílků. Jo, to je kolik zhruba ty přízně vy jakoby utratíte, pokud byste něco kupovali. Tak, co je tohle? Energie 6%, je to horší? Ne, nechci, díky. Máme nějaký zásobníčky, vybaveníčko, OK. Pani Máju. Tak, dostali jsme lehký rukavice, takže zdraví 12, máme třetí level. Což je paráda, v brašně nějaký ptákovinky. Dovednosti 1 bod, deník, náhrdelník života, probuzení. Korálek, který ti dal sulek na památku prvních kroků klanu Sarentu na Pandoře na cestě ke svobodě. A tento korálek darovaný Etuvou připomíná vítězství a nová spojenectví. Skvělé. Tady jsou nějaké audio záznamy, takže to takhle jako nechám, abyste si početli a si to můžete samozřejmě pauznout, že jo. To jako... Tak, řemeslník, co tady je? Dva trvání bonusu z jídla se prodlouží, nebo mi základní poškození se zvýší o 5%, nebo mi základní zdraví se zvýší o 30%. Já si myslím, že dáme to poškození, to základní. Myslím, že je docela... zajímavá záležitost. Sotlek, what is it you need? Tak a tady vidíte, jo, že třeba u tohohle líka chaluhy lesní jsou jakoby dvě, že jo, a ještě to ukazuje, kolik nám to strhne. Tady je to červený, protože dvě nemám, já mám jenom jednu.
To znamená, jediný, co bych si mohl koupit, je přesná tětiva. Ale nebudu teď nic kupovat. Plány, ty získáváme zdarma. Takže pokud přijdete k někomu, tak se mrkněte do plánu. Nebo jestli třeba nemá nějaký dárky. Pokud má dárky, tak toho využijte. Tak, ještě bych mrknul sem za frérkou. To je ta kraftířka. Rukavice Koranu, vesta Koranu, opasek barvíř. Skvělé. Have you seen Vu'an? I am worried about her. So, do you know where Vu'an is? She promised she would bring me dyeing materials, but she has been gone forever. I don't know who that is. Sorry. I cannot gather my own supplies. I have no ikran. Vu'an offered to help, but what if something happened to her because of me? I can look for her if you like. Oh, could you? She likes to forage near Shaded Grove. Perhaps you could ask around for her there. Tak, dobře. V tom případě. I made it to the Aranahe. You weren't wrong about them. But one of them took me in. Nafika. She thinks I can impress Katnat if I show him I can hunt properly. They sent you on a hunt? I should have showed you how myself. It's okay. Nafika said one of their hunters might show me how. Itu. Be careful. You do not need to prove yourself to them. You are Sarendu, and Kanan should honor that. Come back to HQ anytime you like, all right? You are not alone, and there is much to do here. Takže máme tady úkol mrtvý sběrač a požehnání Eivy. Ten sběrač je daleko 32 kiláků, což je fakt jako randál, no to vůbec ani náhodou. Maximálně až budeme mít ikrana, tak si tam můžeme zaběhnout. Teďka tady máme požehnání Eivy. Nefika mi řekla, abych našel Eitu lovce Aranahů. A ten bude... Co ty chceš? Alemun a Nean, our lookouts. Both of them are sharp and capable. A shame they can never see eye to eye. This most recent disagreement, however. It sounds serious. Nean especially sounds so tense now. They could benefit from some Sarentu diplomacy, surely. Tak, já teďka hledám toho lovce. Ten je někde tímhle směrem, jestli teda tady je i cesta ven ze stromu. Já budu doufat, že jo. A to je slepá. No way. Prosím, ano, ano. Je tu světlo na konci tunelu, takže řekněme, že jo. Běžíme z kopce, tak běžíme o dost rychlejc. Čekat. Aha, tak on je takhle daleko schválně asi. Tak teda běžíme. S tou mrkneme, si nemůžeme něco oskenovat. Šupinovka. Dapofed, máme dost healu? Máme dost healu. Tady na ty bouchací pozor. Slunečná teď se občas hodí, o tom žádná. Tábor Navi, lovcovo odpočívadlo. Takže, vždycky když se podíváte na mapu, tak jsou tady takovýhle tábory, tyhle červený. To je vždycky tábor nějakej Navi. Vy když do něj přijdete,
tak se tady může nacházet úkol. Máte tady většinou něco na vaření. Máte tady na posun času. A tedy, ale zároveň je tady i crafting table a můžete tady právě že takhle něco lootnout. Vždycky tady bývají alespoň dvě nějaký pošatky. A to nejdůležitější je tady příspěvek klanu. Získejte příspěvek pro klan Tesák Hadovlka. Jo, to znamená, ono to po vás vždycky bude chtít nějaký materiál, nějakou rostlinu nebo něco, a buď třeba základní, nebo lepší kvality. A vy když to zeženete, jakože já jeden tesáček hadovlka mám, protože po cestě jsem ke stromu, bylo mimo kameru, jsem na nějaký hadovlky narazil, tak vlastně tady se objeví takový zelený symbol, to znamená, že v podstatě tenhle ten předmět potřebujete k nějaký darovačce. Fkem přispějem, dostaneme více reputace, lovcov odpočívadlo hotový. Třeba dostaneme nějakou odměnu v podobě třeba nefritového odstínu vlasu v tomhle případě. Nebo to nemusí být s odměnou, ale minimálně tam je vždycky ta přízeň klanu. A zároveň ten kem se vám pak označí jako, že je zelený splněný. Tak já teď potřebuji najít toho lovce. No by někde tady. Kde zase je frajer? Tábor se nachází zopárně, najdete ho na severním břehu řeky. Jo, tady je. Stop. Your Ikran is beautiful. My Zomi, for her no wind is too strong, no challenge too great. We hunt with heart, in harmony. Are you here to admire us? I would not fault you for that. No, I'm looking for Itu. My name has reached other clans. Even lost ones. Let me guess, Nafika sent you to me. She wants me to teach. Boring, I say. To be safe at home tree, telling the little ones of Hans, of adventure. They would not understand. What does danger mean to those who have only known safety? Zome and I tear through the skies together, our hearts pounding, our senses on fire. That rush makes us strong, fearless, the best hunters. Nafika did say you were hunting Sternbeast. Can I join? Is that what you are after? Are you a good hunter? I was never taught how. Never taught how? What have your people been doing all these years? Did you find a land without hunting? A place where creatures lay down to die willingly? See there? Young hunters practice on targets first. Practice, or it will be the Sternbeast hunting you. Tak, získali jsme nový luk. Těžký. Já si ho rovnou přiřadím tady na jedničku, protože to házedlo zatím nějak jako nepotřebuju. Koukám, mám tady nějaký, nemám. Damage 32, ten nemá damage 16, takže dvojnásobná zatím. A musím se trefit sem, že jo. You can hit a static target at least. Come. Not bad. At least your thanks will have meaning. My thanks? Are you serious? What have your people been doing? What kind of life have you lived? It's a long story. If I wanted to hear a long story, I would be at home. Each time you hunt, you must take a life. And so you must thank your sister or brother for their gifts as they return to the Great Mother. I see you. Your spirit goes to Awa and your body stays to become part of the people. Thank you for these gifts. This way you let her ascend to the ancestors.
Remember that, and do not waste the gifts you receive. The gifts. Right. The hide. The meat. You know what to do with them. Ah, Nefika will show you. Go on. You do not need me to hold your hand. Jo, do cíle jsme se trefili, takže už není potřeba. Máme zde příručku lovce, že jo, když zmáčkneme, nebo když dáme tabulátor, přepneme si, že jo, tak tady třeba máme pakoňoura, kterýho F-kem můžeme připnout. A potom vlastně, když používáme sense, tak tyhle ty targety, který máme připnutý, vidíme žlutě. Jo. Pokud je nemáme připnutý, tak je vidíme fialově a vidíme úplně všecko, co se dá lootnout. Jo, ale ty žlutý jsou právě zvýrazněný tak, aby jsme věděli, že zrovna tohle to máme v hledáčku a to chceme. Jo, tady vidíte, že máme žlutě ten Dapofet, protože je úplně vpravo v rohu, vedle toho pakoňoura. A tady tohle je takový jako růžový, fialový, to je magnetnice, protože tu jakoby nemáme nějak označenou. Použij příručku lovce a mapu pro stopování, najdi pachovou stopu pakoňoura. Zápach pakoňour mládě. Získali jsme stopu, takže jdeme. Nějakýho frajera budeme muset ulovit. Tady když přeběhneme přes ty lety, co tady je, šestinoch mládě. To mě nezajímá, mě zajímá ten pakoňour. Když přeběhneme přes takový ty modrý kytičky malý, tak se vlastně šňupneme takovýho, nevím, plynu, pilu nebo něco, to, nevím jak to popsat, co to je. A běžíme rychlejc. Jo, což se jako hodí. Dřívník už mám. Asi jo. Ohoho, tady je máme pakoňour mládě, pakoňour mládě. Ajajajajaj, bouřko plach 18, jo. To není dobrý. Ten by mě teda dal, frajer. To je vlastně to ruk, makto. Každopádně, já musím zase najít ty pakoňoury a nějakýho musíme trefit. Do jejich slabého místa, no a já právě, že tady přes ty slavný čisté zabití, milosrdné zabití, krásný. I see you. Your spirit goes to Awa and your body stays to become part of the people. Přes ty houby nejde vidět. Tak, výborně. Něco máme. Vysoce kvalitní materiály používejte zbraně návy a zaměřte se na slabá místa, použijete lidské zbraně, riskujete zničení materiálu, to je pravda. Všechno je to jenom zelená kvalita, takže jako tady si stejně nějak nepomůžu. Vrať se za Nefikou do domovského stromu, měla by být poblíž srdce. Já tady využiju fast travel, ale pozor, pokaždý, když použijete fast travel, přijdete o 20% energie. Jo, což je vlastně ten fialový půlkruh dole na obrazovce. Máte takovej ten modrej, že jo, to jsou vaše životy a tady ten fialový, který už je skoro vyčerpaný, je v podstatě vaše energie, to doplňujete jídlem. Ale pozdějác, vlastně tady v poupěti Tarziu, v tom velikým, někde bude schopnost, že rychlý cestování už nespotřebovává energii. Jo, což je právě naprosto super a na to se těším, ale to bude až pozdějac. Každopádně, my teďka se máme vrátit za Nefikou.
I have some meat from my hunt. Nefika said you... You sent this forlorn miscreant to bother me? Everything is a joke. As usual. She said you're the best cook. The child knows how to charm. And honesty from you, Nefika. I suppose that is typical of her tactics. She thinks flattery will get her everywhere. Come, come. Leave the grump for later. Now we turn to more serious arts. Is there something wrong with your home tree? Edua said it suffers. Ah, the Kingnor are uneasy. We have provided for them since their flowers closed, but their numbers are too many. Thatnod would prefer Edua to focus all her energies on them. But I think that child does her best. Now pay attention. Gatnut should see you still have some Na'vi skill. And I should like to see it myself. Následuj Nefiku do řemeslnického doupěte a doupěte. Tak a vyrob nové vybavení z kůže pakoňoura. Budíš. Řemeslo, ano, pomocí řemeslné výroby vylepšete své vybavení a zbraně. Odemkněte více dobrých a vynikajících receptů, abyste mohli vyrábět lepší předměty. Získejte nové recepty od řemeslníků či plněním úkolů a dalších činností. Pro dosažení nejlepších výsledků používejte ty nejlepší materiály. Ano, přesně tak, to je nejdůležitější. Ty nám přináší různé vlastnosti a různé hodnoty vlastností v závislosti na účinnosti sklizně. Tak, Etiův těžkej luk 32. Na to potřebuji kořen, který nemám. Nevím, co si budu moct craftnout. Nějakou vestu koranu možná, na to potřebuji mech a tesák, nemám ani jedno, co rukavičky, ne, máme tady jednoduchý náramek, ještě nám tady u něj svítí, že jo, symbol, že ho potřebujeme. Do not be afraid of him. His bark is worse than his bite. I will follow shortly. Příspěvek klanu. Potřebujeme leopardí ovoce. To zatím nemám. Tady si můžeme filtrovat jenom jídlo, crafting materiály, přísady na vaření, zbraně a equip. A nebo můžeme mít všechno, ale pak je lepší si to filtrovat, když už toho máte víc. Takže, já se mrknu, že jsem si to craftnul, asi tohle, že jo. Ano, 19. Máme o něco lepší. A další věc je, že vy vlastně můžete udělat ještě to, že pokud máte nějaký starý equip, tak tady se nedá rozebírat. Ale můžete udělat to, že vlastně přijdete k tomu darovacímu koši a prostě ho darujete. To, co nechcete, nebo to, co je nižší, tak prostě vyklikáte a dáte Fkem přispět a ono se vám trošičku zvedne, jakoby zvedne se vám ta přízeň, za kterou pak můžete nakupovat. Takže takhle se zbavujete přebytečných věcí. Nedoporučuji to skladovat vůbec. Je to zbytečný. Jakmile už je to slabší, tak to vážně nepotřebujete. Tak. Teďka potřebuji jít nahoru. Promluvit si s Kanatem, což je Oleaktan Aranahu v jednací síni. I am worried. Tell me, if one of the sky people's flying machines went down near your home, creating a huge mess, would you be concerned? I am still right here, and I am telling you not to worry. But what if someone got hurt? When we see potential danger, do we simply say to ourselves, oh, I hope someone does something? We are that someone, Neon. Do we know why that aircraft went down? No, we do not. Which is why I am advising my fellow scout not to involve me, herself, or anyone else. Including you, Sarentu. Relax, Neon. I would never dream of putting your life in danger.
I could use a hand out there. I'd be happy to help, but I don't want to cause trouble. Ignore him. It is what I do. Their flying thing went down in Weaver's Flourish, near a river. It's a good place to start. You will not find anything, Alemon. This is a waste of time. Sarantu, I suggest you stay away from matters that do not concern you. Ah, ten nějaký ostrej. Nový úkol, neznámý lovec. Když si dáme úkoly, tak vidíme a je tady takový ohraničení 4, to znamená, že je to úkol, který je, no řekněme, nad naše síly, nebo prostě je těžší. Když jsme trojka a tohle je 4, tak jako nutně to neznamená, že je to úplně nad naše síly, ale bude to těžký. Nefika has had her way. Now you look more like the Sarantu we remember. The loss of your people pains us. We valued their counsel, but we know you are not here to offer their wisdom. The Sky People. The Resistance fights them, but they can't do it alone. This is why you have come. You stand in the heart of our home tree. Its warm embrace. Even you, lost one, must feel it. And you ask me to bring war here? No. They bring war with them. Please! We Aranahe do not seek conflict. And yet you goad us, desperate for a fight. Do you remember your family? A little. My mother. Her smile. Her warmth. Did you see her die? Did she smile at you then, helpless, desperate to reassure you? Have you seen Ewa's light leave someone you love? Well, you certainly made an impression. Gatnat is not easily rattled. Be careful, my Aundu. I wasn't trying to anger him. Keep your chin up. Pay a visit to the very top of our tree. Our Tzahik is back. Najdi Etovu Tzahika Aranahu v hnízdě Kingloru na vrcholu domovského stromu, budíš? Takže tady můžu něco zebrat. Leopardí ovoce, skvělý, v dobrý kvalitě. Proto říkám, používejte smysly i tady v těch stromech, vesničkách a podobně. Nikdy nevíte, co můžete pěknýho lootnout. Alespoň to pak nemusíte hledat třeba. Sarantu. Have you met our other guest? You are not the only visitor among the Aranahe. Kukulope, she comes to trade with us on occasion. Where from is a mystery. Like you, she is a daring one. So take the opportunity to meet her. You never know how long she will be at Ikran Landing before adventure calls to her again. Tajemná návštěva. What is it you seek? Tak, a tady máme vlastně výzvy a obchod. Vyrob jeden dobrý opasek a vyrob 3 dobrý vesty. Máte vždycky denní a týdenní výzvy, klasika Ubisoft, že jo. Za to získáváte korálky. Za korálky si kupujete pak nějaký dobrůdky. Já už jsem jako, že jo, hrál na streamu Avatara, takže tam ho mám dohranýho a něco jsem si už pořídil, teďka šetřím na tu ozdobu Ikranu, tak snad to nějak jako došetříme. Potřebujeme se najíst, by the way, takže tady je nějaká bašta. A kam je potřebujeme? Jo, ještě úplně nahoru, fajn.
King Lore are restless. The rainforest was theirs once. The Sky People drove them out, I am sure of it. Is this nest all that remains? Yes. And with so many King Lore here, our home tree weakens. See? How the Queen cares for them. Protects them. She is born knowing what to do. How to lead. She knows where she belongs. My mother always said, a steady heart sees steady wings. They were always at ease with her. I'd find her here at dawn, tending to them, singing to them. Her love was enough. It's all right. They won't hurt you. King Lore are peaceful by nature, but they are not docile when facing a threat. Their sting is sharp, and they swarm as one. We must find our sting. Idu, where is he? Your father is asking for him. He's not back? We need to talk that now. Wait! You don't have to. We can find him, together. The people need their Sahik here. I'll deal with this. Let me go with her. You helped me before, I'll help you now. Stay where you're needed. Where I belong. Dokončeno požehnání Eivy. Skvělé. Our beauty does not lie in frailty. King Lore Wing and Sting are of one body. Tak, podíváme se na úkoly. Máme tady pohřešovanýho lovce. Je to teda úroveň 4. Jasný. Průzkumy, tady vlastně máte veškerý, nebo budete mít takový veškerý akce, to znamená pročišťování vzduchu, ničení základen RDA, tady jsou vlastně ty příspěvky komunitě. No já si myslím, že na tu čtyřku bychom mohli jít, anebo zkusíme sběrače. Já se teda jenom mrknu, kde je. Jo, ten je vlastně tady až hodně daleko. To spíš možná zkusíme tu čtyřku. Já si myslím, že to zvládnu i tak. Že ten jeden level navíc není překážkou, je to kousek od nás a stačí, aby jsme získali prostě nějaký kousek vybavení a už bude dobře. Tady koukám, tenhle ten luk už nám trošku zaostává. A nebo si možná craftneme nějaký jinačí, to se ještě uvidí. Já jenom rychle se běhnu někam, kde je crafting table. A mrkneme se, co vlastně potřebujeme nebo nepotřebujeme, aby jsme získali lepší vejbavičku. Tak, komunitní... Můžeme něco získat. Švihlý kolusk, skvělé. A tady jsme někde měli crafting table, že jo? Jo, tady je. Takže třeba dlouhej luk. Jo, kitangi. Na to potřebuju jednu větev, což je větev temnosvice, ale potřebuju taky nějaké líko. Stačí získat a můžeme si craftnout o dost lepší luk. A nebo tady máme nějaký hbitej. Jo, a 23 a budeme 4. Super, takže větev máme, dáme vyrobit. Šíp je výbušnej, rovnou ho nasadíme, jsme 4. A když teďka vlastně dám úkoly, tak vidíte, už jsme prostě v cajku. Jo. Takže pohoda, klídeček. Každopádně... pohřešovanýho lovce
si necháme na příště. Pro dnešní díl je to všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Avatara se budu těšit. Čau.